Pane trenére, zápas jsme prohráli 1-2 v prodloužení, když se ohledneme pouze za tímhle utkáním. Přišlo mi, že ze strany Pardubic to byl nejlepší výkon venku za poslední měsíce, týdny. Váš názor? Tak já myslím první třetina, prostě to byla naprosto úžasná. My jsme eliminovali domácí, my jsme prostě hráli výborně v obraně, měli jsme spoustu šancí v druhé třetině, vlastně jsme měli ten zápas rozhodnout, ale prostě nám tam ty góly nespadly a domácím potom v závěru ten gól tam spadl, že jo. My ten zápas si myslím, že kluci odpracovali v takové sestavě, jaký jsme byli a za tenhle zápas musím prostě smeknout. Bylo tam klíčový pro ten zápas, že prostě se nepodařilo utéct na 2-0, narážím třeba na Tomáše Marcinka, který ujel sám a ty další šance tam i přicházely. No, tak já si myslím, že i jsme měli spoustu oslabení, že nás to stálo spoustu sil prostě to nabíjí to mužstvo, vlastně Litvinov nebyl dneska ve svý kůži, dneska jsme jim nic nedovolili, vlastně co se ty útoční fáze, oni měli jenom ty přesilovky, kterýma nás jako ubírali pomaličku od cíle a potom v závěru my jsme tam udělali zase chybu, že jsme za sebou nechali hráče, ale tohle Litvinov umí, to jsou hokejisti, kteří si to najdou to místo a počkají se na tu chybičku, že jo. Když se podíváme na celou sérii, nerozhodovalo se už na jejím začátku, že prostě jsme si to nechali utíct až moc daleko? Tak já si myslím, že jsme měli velký respekt. Potom po těch Vítkovicích jsem myslel, že to bude nabitý spíš opačně tomu z toho, že prostě tady přijedeme hrát tak jako dneska ten první zápas a my jsme to odevzdali. My jsme měli obrovský respekt, my jsme si nevěřili, že bychom tady mohli udělat něco, nevěřili jsme, že bychom mohli udělat zápas. Ale ten druhý zápas byl vlastně podobný jako tento. My jsme měli i převahu, i šance a tam jsme to mohli taky rozhodnout, takže jako když to vemu z celé série, tak Litvinov je hokejovější mužstvo, vlastně byli i zdravotně všichni v pořádku, vlastně oni neměnili sestavu, byli trpělivější, byli taktičtější, když vemu celou sérii, no a měli i to potřebné štízko, že když my jsme udělali chybu, ten gol střelili. Z toho pohledu na jednu stranu můžete být na svý tým hrdý, co dokázal nejen dneska, a na druhou stranu může mrzet, že vlastně to tež nezopakoval v těch předchozích zápasech a ta série zase mohla být úplně jiná. Tak hrdý, samozřejmě hrdý jsem na ty kluky, kteří zůstali, kteří bojovali a kteří do toho dali všechno. Hrdý jsem na ty kluky, kteří nastupovali i se zraněníma, i s nemocema. Prostě já to nebudu jmenovat, protože bych někoho zapomněl a zbyt to bylo špatně, ale na to se vymlouvat nemůžeme. To je prostě playoff. A my vlastně po tom, co jsme to doplnili těma hráčema z té první ligy, bylo vidět, že to není až taková úroveň, že my můžeme bojovat, můžeme, ale ta hokejovost prostě nám trošku chyběla proti tomu Litvinovu. Zmínil jste absentéry, ale třeba Petr Čáslav figuroval v první verzi zápisu o utkání, takže tam to asi muselo být něco náhlého, že chyběl dneska. Tak Petr včera vlastně onemocněl, měl teploty, jel s náma, chtěl to zkusit, všechno dělal pro to, my jsme tam ještě to nechali na rozbruslení, ale když jsem ho viděl už na té rozcvičce, tak jsem ho stáhl, už z té rozcvičky prostě to nešlo. V těch posledních zápasech chyběli třeba Aleš Píša, který třeba i vám osobně musel chybět, protože ten se do defenzivy zvláště v playoff hodí, úplně to je playoffový hráč. Tak ta obrana vlastně, my jsme každý zápas měnili sestavu, my jsme každý zápas museli míchat se sestavou, my jsme každý zápas museli dělat nějaký změny, pořád byl nějaký hráč, buď zdravý, nebo byl nemocný a to nikdy nedělá dobrotu, že jo. To je prostě, jak říkám, proti takovému technickému hokejovému mužstvu, jakým je Litvinov, je to málo. Poslední věc, Litvinov, jak vidíte jeho šance, protože ukázal obrovskou kvalitu a hlavně dopředu, to byla radost pohledět z tribuny. Tak radost to byla pohledět tehdy, když jsme jim to dovolili, že jo, protože potom už nevím, jako oni ty přesilovky umějí a když jich mají 8 za zápas a my máme vlastně jednu za to, že oni vyhodí puk, tak oni to zvládnou, že jo, oni se tam hokejově do toho zpátky dostanou, protože ten začátek neměli vůbec, až vlastně dostali tu přesilovku, tak teprve začali svůj hokej, teprve tam začali se chytat na tom, že jo, a my jsme na tom ztráceli síly.